Přeji vám příjemný dobrý večer. U mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader. A jak se dneska máte? Jak válčíte tento týden na trzích? Já vás totiž vítám v předvečer NFP, neboli Non-Farm Payrolls, neboli zaměstnanosti či nezaměstnanosti ve Spojených státech amerických v USA. To je takové období, kdy trh přes noc většinou se dostává do nějakého režimu spánku a čeká na to, co se zítra ve 14.30 našeho času uděje, co bude vyhlášeno a jak na to ten trh bude reagovat. Všichni na to čekají. A tak si myslím, že například na dolarových trzích od této doby do zítřejšího odpoledne nebude úplně radno obchodovat, neboť se dá očekávat ten známý pattern před NFP, kdy se cena pohybuje jako nudle směrem do strany a potom se pohybuje velmi rychlými, bryskními a extrémními pohyby v obrovské volatilitě trhu. No tak uvidíme. Každopádně, chtěl jsem se v tomto čase před tím vyhlášením s vámi podívat na dva vybrané trhy, ne úplně tradiční, protože my je v analýzách a tak celkově úplně tradičně dopodrobna neanalyzujeme a neskoumáme, i když je občas sem tam obchodujeme, zejména tedy jeden z nich, a jsou to trhy se zlatem a se stříbrem, neboli drahé kovy. Chtěl bych se na to podívat, protože si myslím, že oni tyto dva páry momentálně docela ukazují zajímavé momentky a tedy zajímavé možnosti, od čeho bychom se mohli odpíchnout snad tedy během například obchodování v příštím týdnu. Paradoxně bych nechtěl začít ani tak zlatem, jako bych chtěl začít tím stříbrem, čili u mě měnovým párem doslova XAG USD. Tento měnový pár, nebo toto stříbro, vypadá prostě dobře. Když se na to podíváme například z vysokého timeframeu a toho nejvyššího, tak ten trh prostě najdeme nebo nacházíme někde dole. Je tady nějaký první odraz, druhý odraz, třetí odraz, čili ten trh skutečně je poměrně nízko. A když se dostaneme trošku výše na týdenní graf, tak to začíná být mnohem zajímavější. Nebo myslím si, a v mých očích je to mnohem zajímavější, protože tady už můžeme začít pomaličku zakreslovat. A co konkrétně tady můžeme zakreslovat? No, asi je to pouhému oku patrné, protože my tady můžeme kreslit nějakou první úroveň, já ji nakreslím čistě platformově, která se nachází tady. A je to cca okolo kurzu, ať to máme pěkně kulaté, tak okolo kurzu 15, jo. 15, to je ten bod, to je to místo. Co se nám na tom místě odehrává? No tak především se nám tady odehrává zajímavá věc. Protože my tedy máme jeden bod, máme tady druhý bod a tady dole v té spodní části jsme vlastně dokonali docela pěkný pattern dvojitého dna. No a jak už tomu tak bývá, tak většinou, nebo v případě, kdy to dvojité dno je naplněno, tak cena mívá tendence utíkat následně po něm k nějaké významné hranici. Já bych řekl, že z horní strany ta významná hranice může být někde asi tak v těchto místech, ať to je jedno, jak to nakreslíme, oba dva ty případy nám tady naznačují určitý prostor, kam bychom se mohli následně vydat. A to znamená, pokud to budeme brát čistě číselně, tak by to mohlo být prostor mezi 15 až řekněme 16, něco takového, 15,90, já bych dal asi tak něco takového. Takže toho místa tady je docela dost, ale my se vlastně pohybujeme na výku, čili vypadá to trošku jako na situaci flipu, ten aktuální vík je jakýmsi pinem a pojďme se posunout dál například k Dčku. Na Dčku vlastně uvidíme, že se nám tady ta situace také docela hezky vyprofilovává, protože v té poslední chvíli jsme v něčem podobném také. Máme tady také pattern, který by mohl s tou cenou spěchat někam aspoň k tomu svému vrcholku.
nebo nějakému prvnímu swingu a také můžeme vidět v tuto chvíli, že taková hrozba, která tady celou dobu vlastně existovala a byla, která vypadala tímhletím způsobem, doslova teda, tak vlastně není naplňována, protože tady v tom bodě, kde měla, nebo mělo dojít k tomu naplňování, tak jsme se jenom poprvé, po druhé a po třetí odrazili. To už několikrát, takže my tady máme za sebou vlastně první pokus na odraz, druhý a tentokrát je už i třetí, takže té ceně se dolů úplně moc nechce. Takže pokud se ceně nechce dolů, tak se ceně chce, hádejte kam, no asi nahoru. Když se podíváme na H4, tak tam to také nevypadá vůbec špatně, tam zase jdeme po nějaké této lince a ono je vlastně jedno, jaký budeme kreslit, zdali z tohoto bodu nebo z těchto bodů. I tak už jsme tady odmítali vlastně čtyřikrát a ta právě ten dnešní den je asi odmítnutí nejsilnější, takže to vypadá výtečně. No a ta poslední součástka, která tady je, tak je samozřejmě kanálová situace, která se line v té poslední fázi, ona se line právě tímhletím způsobem, když pospojím tyto body. No a mé očekávání je, že bychom mohli prorazit. A pokud prorazíme, tak tím samozřejmě leccos naznačíme nejenom kovům jako celku, ale samozřejmě i měnám a měnovým párům. Zejména mám na mysli samozřejmě hlavní měnové páry s dolarem, ať už na jedné nebo druhé straně. S tím, že samozřejmě ten break tady by mohl hlavně leccos naznačovat měnovým párům s tím dolarem na té pravé straně, že? Takže stříbro ukazuje toto, myslím si, že to je tak jako v unizonu, že to prostě hraje na jedné housle úplně ze všech timeframeů, no a to zlato je tedy už jenom taková druhá věc v závěsu toho stříbra, zlato je trošku vejš z pohledu výku, toto má rozhozené totálně úplně jinak, naopak zlato oproti stříbru, které jde vlastně od spoda, tak tady bojuje o nějaké svoje rezisty, ono je vlastně v úplně jiné pozici, proto jsem začínal stříbrem, aby to bylo patrné, odkud kam bychom se mohli ubírat. Zlato ovšem vypadá v té poslední fázi velmi podobně jako to stříbro, i ono tady vlastně naplňovalo nějakou hrozbu, kterou já bych viděl asi tímhletím způsobem a vlastně i ono, tentokrát ten nakřivo směrem nahoru spíš, už třikrát odrazilo tuto hrozbu, takže si myslím, že pokud to podrží zítra i ty non-farmy, respektive ta samotná cena nebo ti spekulanti, investoři, tradeři na tomhletom trhu, tak by to mohlo letos naznačovat pro obchodování v příštím týdnu. Ta fáze poslední na tom zlatě, stejně jako na stříbře, tak je opravdu stejná. Jo? I tady se vyprofilovává velmi symetrický kanál a i tady bych byl velice rád, kdybychom propálili a udělali v tom trošku pořádek v těch trzích. Zase ku hlavním měnám a hlavním měnovým párům. Takže jsme v předvečer NFP a tyto dva páry, tyto dvě komodity, tyto dva drahé kovy nám malinko naznačují, co by se mohlo zítra dít. No a jak jsme se už ukazovali na eurodolaru v té poslední fázi, kde jsme teď, a to zejména na H4, více to rozebírám teda v analýzách, ale jenom nakreslím jednu takovou jednoduchou věc, která v tom trhu momentálně je rozpoložená takto, tak jsme u dalšího nebo u další součástky celkového naznačování trhů, co by se mohlo udát během zítřejšího odpoledního vyhlašování, nejenom ve Spojených státech amerických s tou zaměstnaností a nezaměstnaností, ale ve stejný čas také v Kanadě. Takže ten nejvíce agilní pár, nebo nejvíce exponovaný v těchto news, tak bude bezesporu měnový pár další major USD CAD. No tak se nechme podat, jak to tam celé dopadne. Každopádně pokud budete zítra obchodovat, tak s nejvyšší pozorností a také pokorou a já už to asi zítra rovnou pověsím na hřebík a nechám se podat, jak se to tam vyprofiluje do příštího týdne, neboť tradičně v pátek při NFP mám volno. Přeju vám příjemný večer.